Zdravím, tady Jacob a vítám vás zpátky na mém kanále. Představte si vesnici, kde se za každým úsměvem skrývá temné tajemství. Kde být policistou není jen o udržování pořádku, ale o přežití. To je Gunnibal. Jedná se o hororovou mangu od nadaného autora Masakiho Ninomi. Příběh sleduje mladého policistu Daiga Agavu, který je převelen do vesnice Kuge. A jestli si myslíte, že tady najde klid, mír a pohodu, tak jste na omylu. No, vesnice má pověst kanibalismu. Jupi. Tedy náš hlavní hrdina Daigo Agawa přijíždí do vesnice Kuge, kde se dějou velmi podivné věci. Předešlý policista záhadně zemřel a místní obyvatelé se chovají opravdu zvláštně. Vesnice má temnou minulost a Daigo zjišťuje, že být tady policistou není pro slabé povahy. Taky tady máme rodinu Goto, která je hlavní podezřelou z kanibalismu. Tato rodina je opravdu zvláštní a jejich přítomnost jenom zvyšuje nebezpečí. Daigo je odhodlaný policista a tak si dává za úkol zjistit, co se tady opravdu děje. Jo, taky má hot ženu s velkýma bobas, ale ne, že by to bylo jako nějak důležitý. Spolu mají dcerku, což dává příběhu další vrstvu napětí. Řekněme, že má větší odvahu než já, ale zároveň na ní něco divného. Prostě nemůžu si pomoct. Pak tady máme obyvatele vesnice Kuge. Každý z nich skrývá temné tajemství a řekněme, že jejich úsměvy je něco, co určitě nechcete vidět ve tmě. Každý den také dělají nepřímou patrolaci, prostě dohlíží na Daiga a jeho rodinu, co mají za luben, musí se ujistit, že z téhle vesnice nic neunikne. Rodina Goto hraje tady důležitou roli, za mě nepřímo ovládá tu vesnici a jejich chování je více než podezřelý. Také mají podivné zvyky a tajemství, které skrývají, což je za mě z jedním důvodu, co dělá tenhle příběh tak strhující. A jeden z jejich členů toho moc nenamluví, je to tenhle týpek a myslím si, že v příběhu bude hrát ještě důležitou roli. Také tady máme dceru toho předchozího policisty, ta dává Daigovi pár stop a toho posouvá dopředu. Také tady máme muže s netvořenou tváří, který kontaktuje Daiga. Když se s ním poprvé setkáváme, je obklopen tajemství. Kdo je tento muž a co chce po Daigovi? Tento muž dává Daigovi velice důležité informace, co se týče téhle vesnice, co se tady děje. Dá mu pár hodně důležitých stop. Nebudu prozrazovat jaký, protože to jsou za mě už dost velký spoilery. Tady businessman Jacober. Než budeme pokračovat, chtěl bych poděkovat dnešnímu sponzorovi knihy Dobrovský, kteří vydali mangu Gunnibal v češtině. Ta vyšla v roce 2023 a zatím byly vydány 4 svazky z 13. Můžete si ji zakoupit buď na jejich stránkách nebo v dostupném knihkupectví. Takže pokud vás tento příběh zaujme, víte, kde to najít. No a proč byste si měli přečíst mangu Gunnibal? Příběh je plný nečekaných zvratů, který vás udrží v napětí. Je to jako sledovat hororový film až na to, že v ruce držíte knížku. Je divný, jak vás hororový mangy dokážou vyděsit. Přece jenom koukáte na obrázek, který se nehejbe. Divný. Každý novej zvrat vás nutí pokračovat ve čtení, protože prostě chcete vědět, co se bude dít dál. Ninomiya skvěle zpracoval hororové prvky. Každá stránka je nabitá dramatickými momenty a atmosférou, který vás vtáhnou do temného světa vesnice Kuge. Jedním z hlavních faktorů, které přispívají k této atmosféře, je mistrovské využití světla a stínů v kresbě. Temné uličky vesnice, tiché noci a tajemné lesy. To vše je vykresleno s takovou pečlivostí, že se vám bude zdát, jako byste tam byli. Detaily a umělecké zpracování jsou naprosto úžasné. Některé scény jsou tak realistické, že si budete kontrolovat, co dělají vaši sousedi. Ninomiya skvěle dokáže zachytit napětí a strach ve tvářích postav, což příběhu dává ještě větší hloubku. Kresba je detailní a působivá, což ještě víc umocňuje celkový dojem. Například scény, kde je Daigo konfrontován s tajemnými obyvateli vesnice, jsou vykresleny s takovou intenzitou, že téměř cítíte jejich pohledy a dusno ve vzduchu. Tato schopnost kresby přenést emoce a atmosféru je jedním z důvodů, proč je Gunnibal tak skvělý. Hlavní podezřelý. Jejich tajemství a vliv na vesnici jsou jedním z klíčových prvků příběhu. Jejich temná minulost vás bude nejen fascinovat, ale i děsit. Každý člen této rodiny má své vlastní tajemství a motivace, které přispívají k příběhu plnému zvratu. Rodina Goto není jen obyčejná rodina, ale klíčový prvek, který posouvá děj kupředu a vytváří napětí. Řekl bych, že příběh vás donutí přemýšlet o lidské psychice a přežití. Ať už jste fanoušky hororu nebo ne, za mě si tuhle sérii užijete. Plus, budete mít o čem přemýšlet při večeři. Nebo možná ne.
Příběh zkoumá temné stránky lidské povahy a klade otázky o morálce a přežití v extrémních situacích. Například Daigovo dilemata při rozhodování, komu může věřit a jak daleko je ochoten zajít, aby odhalil pravdu, jsou fascinující a nutí vás přemýšlet o lidské přirozenosti. Tyto morální otázky přidávají příběhu další vrstvu a dělají z Gannibal víc než jen hororovou mangu. Tohle je jedna z nejoblíbenějších mang, kterou jsem přečetl za tento rok. A to je co říct, protože oslovit mě s dobrým příběhem není vůbec snadný. Abych byl upřímný, zatím jsem přečetl jenom 3 svazky, ale už teď se těším na další. Každý nový svazek přináší další zvraty a záhady, který mě prostě nutí číst dál. Například, když jsem poprvé viděl rodinu Goto, říkal jsem si, holy shit, tohle je interesting, a budu číst dál. Nebo když jsme potkali muže s netvořenou tváří. Už jenom to, jak vypadá a jaký má informace, je sakra zajímavý. Způsob, jakým autor dokáže spojit hororové prvky s lidskými emocemi a vztahy, je dalším důvodem, proč si tuto mangu přečíst. Daigovo interakce s rodinou, jeho láska k dceři a starost o její bezpečí přidávají příběhu hloubku a činí jej mnohem víc než jen strašidelnou historkou. Tato kombinace hororu a emocionálního dramatu je jedním z důvodů, proč se Gannibal tak liší od jiných hororových mang. Pokud hledáte něco, co vás udrží v napětí a zároveň vás přiměje přemýšlet o lidské povaze a vztazích, Gannibal je přesně pro vás. Je to manga, která vás nenechá vydechnout a nutí vás číst dál a dál, dokud nezjistíte, co vesnice Kuge skrývá za tajemství. Doufám, že vás Gannibal zaujal jenom z mýho povídání a dáte této manze šanci. Já jsem Jacobr a u dalšího videa zase někdy. Čágo.